Zajímavý a neznámý okamžik z konce povstání. Z koncentračního tábora se vrací Oldřich Nový. Jaké to jsou cigarety? Proč? Jsou úžasně silné. Poslední vzpomínka z mé egyptské cesty. Vzpomínám si jasně na ten okamžik, když jsem si je kupoval v Kairu. Zajímavý a neznámý okamžik z konce povstání. Z koncentračního tábora se vrací Oldřich Nový. Byla tropická noc. Palmy šuměly. Moře zpíval svou ukolejbávající píseň. Cikády toužily po svém bledém milenci měsíci a noc voněla z kořici a kávo. Zajímavý a neznámý okamžik z konce povstání. Z koncentračního tábora se vrací Oldřich Nový. Nad tím vším vznášel se tichý nápěv moslemínový písně ze vzdáleného minaretu. Zajímavý a neznámý okamžik z konce povstání. Z koncentračního tábora se vrací Oldřich Nový. Máte báječnou fantazii. Zajímavý a neznámý okamžik z konce povstání. Z koncentračního tábora se vrací Oldřich Nový.